Dobrý den, vážení přátelé. Mám tady pro vás malý test. Proč má H Resort v Kunčicích pod Ondřejníkem v názvu právě písmeno H? Nevíte? Tak tady je správná odpověď. Protože nabízí hory, Highland hovězí maso, hezký horizont, hřiště pro děti, houby v lese a hodný personál. H Resort v Kunčicích pod Ondřejníkem, hrozně hustý horský pobyt.